4 piva. Jeden blbě, že nemám ani tušku. Pozorávaj, jde noc v raní. Ne, ty nupe. Kdyby já mám tě vyšlele, se všechno mám, že jí rejko. To snad ti ještě pozví domů. Kde jsi šla? Tak přijde. Že má tam bazén, trosa. Što si je můj? Kde si ho koupil ty? Prosím, že ty se mnou jednáš, jako bys byla tvůj majetek. Takhle se mnou mluvit nebudeš, rozumíš? Takhle teda ne. Co tady jdeš? Tady bliškuješ člověče, co si nevnikáš, já jde se nemlu. Já si tady budeš dělat, že tam mám mě dobře nebo co. Tady všechno dám všechno. Není mi vůbec. Malý kdo si teta chudá. Stará, malá. A kdo ti dělá dneska v týdaní, co? To si dělá, že tam bude nám žrát. To by byla teď nějaký. Herečko. Dojte se na nic. Prýma dcerka. Kurva je to! Já ji znám. Já tu žiju, ne? To žiju. Žiju se, jsem v dceru. Ať to ne. Na fakulce. Na fakulce. Kurva, já ji mám rád. Ty mám tak rád! Zaplatíme. Proč?